jsem v životě Honcovi nic neudělala. V životě jsem Honcovi neublížila se bez tebe, protože nevím, co děláte, já vím, že... To stolkujete mě do obchodňáku, kamkoliv prostě jdu, jdete za mnou, jo? A vyhrožujete, že mě zmlátíte, přijde vám to normální? Ty jsou slepé. Třeba dávám, dneska jsem dávala 20 korun někomu, kdo hrál venku na kytaru, myslím, že to bylo na Václaváku, na Staromáku, někdo hrál na kytaru a hodila se mu tam 20 korunu, tak já si takhle počít nějakou korunu hodit i lidi. A co je to by, protože kdyby nechtěli, tak nám nepomůžou, že jo? Yeah.
Dobře, bych měla být jako zavřená na psychiatrii. Já si myslím, že jsem v životě žádnému člověku neublížila. A že tam vedám jim morčeva třeba hadům, že na té pořádku a že já jsem hodila popelnici a co jako.